Město Písek se zajímalo, jak jsou seniori spokojeni se službami ve městě a uspořádalo proto anketu, které se zúčastnilo 362 respondentů. Seniori ohodnotili celkovou péči, kterou jim město Písek věnuje, průměrnou známkou 2,4. Lépe dopadla příspěvková organizace Pečovatelská služba města Písku, která dostala známku 1,6. Více než polovina dotazovaných uvedla, že práce v domácnosti si obstarává sama nebo za pomocí rodiny a sousedů. Ale na druhé straně největší pomoc potřebují při velkém úklidu, nakupování, praní a žehlení prádla a donášce jídla. Městskou hromadnou dopravu využívá necelá polovina účastníků ankety, ale právě dopravy se týkalo velké množství stížností. Naprostá většina starších lidí má problémy při nastupování do autobusu, který zastaví dál od chodníku. Přestávky mezi spoji jsou příliš dlouhé a vadí jim také, že se často mění jízdní řády. Pokud jde o dostupnost služeb, seniori nejlépe hodnotili jídelny, kde se mohou naobědvat nebo si odnést jídlo domů. Spokojeni jsou také s možnostmi k návštěvě knihovny, kostelů a různých akcí z aktivizačního programu. Stěžují si však na to, že se obtížně dostávají na vzdálený lesní hřbitov.